Hořici žili oslavami celé 4 dny. Stěžejní program se ale odehrál během soboty. Hořice v rámci oslav předvedli to nejlepší, co ve městě je. Své umění na náměstí ukázali mistři sochaři, ochotníci z tamního divadelního spolku J.K. Tyl, folklorní soubory a další spolky. Bohatý kulturní program nadchl malé i velké. Pro Hořičáky jsme připravili mezinárodní trh s mezinárodním samozřejmě programem, takže jsme tady vystřídali v podstatě všechny ty spolky umělecký z Vyšehradské čtyřky. Kromě samotných Hořic slaví v letošním roce své výročí i hořické trubičky. Návštěvníci oslav je mohli ochutnávat po celém městě a připravena byla i řada soutěží, například pití piva hořickou trubičkou. No tak když se řekne Hořice, tak se samozřejmě člověku vybaví, že to je město kamenné krásy, ale zároveň se taky vybaví s tím ty hořické trubičky, které tady mají prostě velkou tradici a jsme na ně pyšní. No. Ty máš ráda hořické trubičky? Mám. A no, já tak na sucho s cukrem a s oříškama. Peče naše babička, takže si pochutnáme. Dobrovolníci dokonce vytvořili obří hořickou trubičku přes 50 metrů dlouhou. Další dobrovolníky potřebuje, pojďte se držet. Ve městě slaví významná výročí i další spolky, proto se do programu zapojili například i hořičtí profesionální a dobrovolní hasiči. Zajímalo nás, co by obyvatelé Hořic popřáli městu do dalších let. Tak aby byli stejně úspěšní a hezky jako teďka. No, aby se jim dařilo, aby rozkvétali dál a měli se všechny dobře. Aby pokračovali v tom, v čem jedou teď, jako trošku to tady dávají do pořádku, to náměstí a vůbec celé město. A no prostě všechno nejlepší jako Hořicům. Podobně velkolepá slavnost se v Hořicích konala naposledy před 50 lety, kdy město slavilo 600 let od svého založení. Jsme internetovka.cz.